Zdravím všechny diváky a divačky, ale i ostatní, co na toto video koukají. Jelikož 28. října 2018 to už bude 100 let, co vznikl náš společný stát, Československo, tak na počest tohoto výročí jsem připravil můj první velký projekt. Projekt 100 Československo. V této sérii se budeme zaobírat celou historií našeho společného státu, od jeho vzniku v roce 1918 až po jeho rozpad a vznik samostatného Česka a Slovenska v roce 1993. Pro někoho to nebude říkat absolutně nic, ale není to jen probírání se nudnými letopočty. Je to i příběh o nás všech, o našem společném národě, příběh o naší touze po svobodě a příběh o tom, když jsme světu ukázali, že jsme to my, hrdí Čechoslováci, kteří mohou být pyšní na svou zem. Dneska jsme sice rozdělení, stále však naše minulost a činy, které jsme vykonali, nás spojují dohromady. A o tom bude naše série Projekt 100 Československo. Doufám, že se vám tato série bude líbit, jelikož mi zabrala hodně práce, ale nyní můžeme zahájit náš první díl. V dnešní kapitole si řekneme, jak náš stát Československo vznikl a co k tomu vše doprovázelo. Abychom v tom měli však nějaký přehled, musíme si na začátek říct to základní. Základní údaje. V základních údajích se budou objevovat tyto letopočty. 1921, tehdy bylo první sčítání lidu v Československu, a 1992, tehdy bylo poslední sčítání lidu. Hlavním městem byla Praha, která se nachází v dnešním Česku. Rozloha Československa v roce 1921 činila 140 446 km čtverečních. V roce 1992 to bylo 127 876 km čtverečních. Nejvyšší bod byl Gerlachovský štít v dnešním Slovensku a má 2654 metrů nad mořem. Počet obyvatel v roce 1921 činil 13 613 000, v roce 1992 to bylo 15 700 000. Hustota zalidnění v roce 1921 byla 97 obyvatel na kilometr čtvereční a v roce 1991 to bylo 123 obyvatel na kilometr čtvereční. Nejpočetnější národ Československu v roce 1921 činili Čechoslováci. Tehdy jich bylo 64%, což je 8 759 000 lidí. Z toho 48% Češi a 16% Slováci. Další velký národ byli Němci, zastoupeni z 22%, což je 3 123 000 lidí. Dále poté Maďaři, zastoupeni z 5%, tedy 744 621 lidí, a zbytek tvořili Rusíni, Židé, Poláci a další národy. Úředním jazykem byl jazyk československý, po roce 1948 čeština a slovenština. Hlavní náboženství v roce 1991 bylo římskokatolické, 46% obyvatel, bez vyznání bylo 30% obyvatel a evangelické 5,3% obyvatel. Státní zřízení byla parlamentní republika, za dob komunismu tu byla ale socialistická republika. Hymna byla česká píseň Kde domov můj a slovenská píseň Nad Tatrou se blízká. Měna byla koruna československá.
HDP na jednoho obyvatele v roce 1938 činilo $1 800, což je 39 600 korun. V roce 1990 to bylo $3100, což je 69 130 korun. Vznikla 28. října 1918, zanikla 31. prosince 1992 rozdělením na Českou a Slovenskou republiku. Základní informace. Není to, co by měl o Československu vědět snad každý. Československo byl stát ve střední Evropě, který se skládal z Čech, Moravy, Českého Slezska, Slovenska a do roku 1939 i z Podkarpatské Rusy. Stát vznikl 28. října 1918 jako jeden z nástupnických států Rakouska-Uherska. Během následujícího 20letí, nazývané První republika, prožilo Československo svůj největší rozkvět, a to jak politicky, hospodářsky, tak i kulturně. Roku 1938 Německo vynutilo předání českých pohraničí Sudet. Následujícího roku byl vyhlášen samostatný slovenský stát a obsazení zbytku Čech a Moravy německými jednotkami. Tím se vytvořil protektorát Čechy a Morava. Od roku 1948 až do roku 1990 bylo součástí východního bloku vedeným Sovětským svazem a stal se součástí Varšavské smlouvy. Politické uvolnění roku 68, známé jako Pražské jaro, bylo krvavě potlačeno, když Sovětský svaz za pomoci několika zemí Varšavské smlouvy napadlo Československo. V roce 1989 byla komunistická vláda nenásilným způsobem sesazena. Sametová revoluce. 31. prosince 1992 Československo zaniklo a 1. ledna 1993 vznikly dva samostatné státy, Česká a Slovenská republika. No a nyní se můžeme ponořit do minulosti za počátky našeho samostatného státu. Cesta ke vzniku samostatnosti 1914 až 1918. Ještě, než se ale začneme bavit o samostatném Československu, musíme se ještě vrátit zpátky do minulosti, co bylo předtím. Na území hlavně střední, ale i východní a jihovýchodní Evropy, kde se dnes nachází několik malých států, se protínalo obrovské Rakousko-Uhersko. A ano, dnešní Česko a Slovensko nebylo výjimkou. Avšak většina české a slovenské společnosti nepřijala Rakousko-Uhersko za svůj stát. A není divu, protože hlavní slovo měli Rakušané, Maďaři a tak Češi a Slováci, ale i mnoho dalších národů žijících v Rakousku-Uhersku nemohli prosazovat své vlastní zájmy, proto toužili vytvořit vlastní stát. Bohužel nebyla příležitost, ta ale nakonec přišla. 28. června 1914 následník rakousko-uherského trůnu František Ferdinand d'Este byl během návštěvy Sarajeva zavražděn srbskými separatisty. O měsíc později Rakousko-Uhersko vyhlásilo srbskou válku, která se později přerostla v první světovou. O té však někdy příště. Důležitější spíš je, že díky tomu nastala příležitost vyřešení národnostní otázky v Rakousko-Uhersku. Bohužel čeští politici to nějak řešit pro jistotu nechtěli. Avšak se našel odvážný muž, který to chtěl vyřešit za každou cenu. Tomáš Garrigue Masaryk. Ten během války odešel do zahraničí a se svými příznivci Edvardem Benešem a Milanem Rastislavem Štefánikem se snažili přesvědčit dohodové mocnosti, kteří bojovali proti Rakousko-Uhersku a dalším zemím ústředních mocností, že bude pro Evropu lepší, když se Rakousko-Uhersko rozpadne a jeho národy dostanou samostatnost. Zorganizoval i vojsko z českých a slovenských dobrovolníků ze zahraničí, známé jako Československé legie. A co to vlastně jsou ty Československé legie? Hned vám podám vysvětlení. Češi a Slováci, jakožto občané Rakouska-Uherska, museli bojovat za svou neoblíbenou zem proti dohodovým mocnostem. Samozřejmě se je většině nechtělo, a proto se někteří nechali zajímat nebo rovnou přebíhali k státům dohodových mocností. Tam se začaly tvořit skupiny takovýchto dobrovolných přeběhlíků, známé jako Československé legie. Na konci války jich tvořilo více než 100 000 osob a slavili velké úspěchy.
nejvíce se proslavily v roku 1917 v bitvě u městečka Zborov, ležící v dnešní Ukrajině. Proto se tyto legie staly základem československé armády a nebýt nich, kdo ví, jestli by Československo vůbec existovalo. Za naši svobodu padlo víc než 5000 legionářů, většina z nich v Rusku, tedy 4% celkového počtu legionářů. Legionáři z Francie a Itálie se vrátili do své vytoužené vlasti v roku 1918. Bohužel ti bojující v Rusku se vrátili až o 2 roky později, kvůli zdržující ruské občanské válce. Ale zpět k Masarykovi a k jeho vyjednávání o novém státě v zahraničí. Beneš už dosáhl uznání Československa ve Francii, stejně tak Štefánik v Itálii. Masaryk dokonce přesvědčil i samotného amerického prezidenta Woodrowa Wilsona, který také předložil kongresu 14 bodů ohledně mezinárodního uspořádání světa po první světové válce. Masaryk také vytvořil dokument, který pojednával o prohlášení československé nezávislosti a stal se zakládající listinou Československa, Washingtonská deklarace. Tento dokument byl vydán nejprve 16. října 1918 v USA a o 2 dny později ve Francii. Rakousko-Uhersko už je k rozpadnutí. Vznik Československa 1918. A konečně nastal ten osudný den. 28. října se v Ženevě setkal budoucí první předseda vlády Československa Karel Kramář a Edvard Beneš a na poslední chvíli dohadovali, jak by mělo Československo vypadat. Dohodli se, že země bude republika, i když se uvažovalo i o monarchii, Masaryk se stane prezidentem, Kramář zase předsedou vlády a také se dohodli na nové národnosti československé, aby nebylo víc Němců než Slováků. Den je ale známý hlavně událostmi z Prahy. Rozšířila se zde zpráva, že Rakousko-Uhersko uznalo mírové podmínky. Pražané si to vyložili jako rakouskou kapitulaci a začali jásat nad touto získanou svobodou. Konečně se mohou rozloučit se svou neoblíbenou říší, konečně budou mít vlastní stát. Lidé se hrnuli do středu Prahy, zastavovali tramvaje, zpívali neoficiální českou hymnu, nikdo nepracoval, byl vyhlášen všeobecný národní svátek, strhávaly se rakouské znaky, německy psané vývěšní štíty a nápisy. Moc přebírá Národní výbor v čele s muži 28. října, Antonínem Švehlou, Aloisem Rašínem, Václavem Klofáčem, Jiřím Stříbrným a Vavro Šrobárem. Klíčové bylo i obsazení obilního ústavu, aby se zabránilo vývozu obilí na frontu. Rakouská armáda proti demonstrantům nějak nezasáhla. Večer Národní výbor vydal první zákon o zřízení samostatného státu československého. Proto 28. říjen slavíme jako státní svátek a připomínáme si jako den, kdy jsme konečně dostali svobodu a mohli jsme si vytvořit vlastní stát. A letos tu máme čest si připomenout z té výročí od tohoto velmi důležitého milníku v našich českých a slovenských dějinách. Jinak Slováci se k nově vzniklému státu připojili Martinskou deklarací o 2 dny později, tedy 30. října, a Podkarpatská Rus se k Československu připojila až o rok později. No a první světová válka, ta skončila 11. listopadu 1918 podepsáním příměřím u francouzského města Compiègne. Oficiálně však skončila podepsáním Versailleské smlouvy během Pařížské mírové konference v roce 1919. Tohle byl pouze takový dovětek první světové, podrobně si to rozeberem někdy příště. Jestli chcete video o první světové válce, nezapomeňte dát odběr se zvonečkem, aby vám to když tak neuteklo. Ale zpátky k novému Československu. 14. listopadu proběhlo první zasedání Národního shromáždění, v němž byla jmenována vláda s prvním předsedou vlády Karlem Kramářem a v nepřítomnosti zvolen Národním výborem první prezident Československa. No a kdo jiný by to měl být než Tomáš Garrigue Masaryk, který se o náš stát nejvíce zasloužil, a proto se mu dodnes říká prezident osvoboditel. Masaryk, tehdy ještě pobývající v Americe, se o tom dozvěděl o 2 dny později a do své vlasti se jako hrdina vrátil 21. prosince. Vítal ho 10 000 nadšených lidí a ten den složil prezidentskou přísahu.
tak začalo období největšího rozkvětu Československa, kterému se říká první republika. No a to je konec první kapitoly. V dnešní kapitole jsme se dozvěděli, že před Československem bylo Rakousko-Uhersko, jenomže Češi a Slováci nebyli s tím spokojení. Proto za první světové války Tomáš Garrigue Masaryk v zahraničí zajistil, aby Československo vzniklo. K tomu samozřejmě dopomohli i českoslovenští legionáři. A proto 28. října 1918 vznikl náš společný samostatný stát a začalo období nazývané První republika. Příště se podíváme na období První republiky, období politického, hospodářského a kulturního rozkvětu. Avšak i za První republiky byly problémy, které se nakonec naší mladé republice staly osudné. Letos, 28. října, můžeme být svědky z tého výročí vzniku Československa. A proto, až budete mít tento den volno a třeba se zúčastníte některých z oslav, které budou probíhat, vzpomeňte si na to, jak jsme si před 100 lety vybojovali vlastní stát. Jak jsme si konečně vybojovali vlastní svobodu. Díky, že jste shlédli tuto první epizodu série Projekt 100 Československo. Budu moc rád, když mu dáte palec nahoru, budete sdílet více lidem, aby se taky něco dozvěděli o vzniku Československa, a budu velmi rád, pokud se přihlásíte k odběru tohoto kanálu a potvrdíte to ještě zvonečkem. Ještě jednou díky za shlédnutí a přeji vám všem krásný 28. říjen. Ahoj!